bod, jak jste spokojený? Tak já myslím, že bod je pro nás málo, my jsme potřebovali vyhrát a jeli jsme sem pro 3 body a bohužel jsme vedli dvakrát a dvakrát jsme vedení ztratili po našich individuálních chybách. No. Příští středu jdete do Opavy, co od toho zápasu očekáváte? Tak já od toho očekávám 3 body. 3 body. Co vy, jak se osobně cítíte? Teď 4 zápasy, celkem povedený výkony, co myslíte? Tak nejsou důležitý moje výkony, já myslím, že jsou důležitý výkony celého týmu a je dobře, že se daří, ale potřebujeme vyhrávat. No. A poslední otázka, jak jste, za týden Meteor, budete chtít vyhrát? Tak Meteor doma, tak já myslím, že my prostě chceme vyhrát a jako každý zápas, prostě Meteor si jasně pod náma, ale potřebujeme 3 body prostě. Díky, Davide, díky.